Strana 19, cvičení 2. přečteme si zadání. Podle vzoru sestavte příklady a vypočítejte je. Vzor je Ačko. Takže celek 804 je rozdělený na dvě části, na neznámou část a známou část, která je 7, no a je zde příklad na sčítání. Neznámá plus 7 rovná se celek 804. A dalším příkladem na odčítání, kdy od celku ubereme tu známou část, nám samozřejmě zůstane neznámá část a to je naším cílem. Takže jdeme počítat. Takže 804 minus 7, tak můžu to udělat z paměti. Takže jak to udělám? kolik odečtu do celé stovky minus 4, ještě odečtu 7 rozložím na minus 4 minus 3, takže to bude 797. Tak, když to vrátím, 797 plus 7, 7 plus 7 je 14, takže 804. Výborně, takže to jsme si zkusili a teďka Bčko 501 ta celá část, se skládá z pěti plus neznámá část, tak já si tam dám jenom tečku od, toho od, otazníku a to se rovná 501. A já chci vypočítat tu neznámou část. Takže od toho celku 501 odečtu tu známou část, jako kdybych uříznul to prkínko. Minus 5 a vemu to znova z paměti. 501 minus 1 minus 4 rovná se 496. Tak, když to doplním, místo té neznámé 5 plus 496, takže to můžu v hlavě otočit. 496 plus 5, to usčítání můžu plus 4 plus 1, 501. Výborně, takže tohle to je jedna část. Ještě se podíváme, jestli jsme to dobře vypočítali. Ano, vy můžete pokračovat v těchto příkladech dál, ale my se podíváme na ty náročnější příklady, kde už zrovna počítáme, kolik je ta neznámá část. Takže jak jsme si to říkali, od celku 600. 3 Odečtu, uříznu to prkínko, minus 8, a mám tu neznámou část. No a já to tentokrát zkusím e, pomocí písemného odčítání. Takže 603 minus 8, to jsou jednotky. Pravítko, potrhneme. No, a je to odčítání. 8 a kolik je 3 nejde, musím k vyššímu číslu. Takže a 13. A kolik je 13? A 5 je 13. Co jsem si půjčil, musím i hned vrátit. 1. A kolik je 0 nejde, a kolik je 10 už ano, protože jsem si půjčil desítku, takže to je 9. A zase jsem si půjčil, zase vracím. 1. A kolik je 6? A pět. Takže neznámá část je 595. Kdybych si to sem dopsal a zkontroloval: 595 plus 8 plus 5 je 608, rozdělím na 5 plus 3 plus 3 rovná se 63. Mělo by to být dobře. Tak, a nyní 705. Uřízneme tu známou část minus 6 kolik je ta neznámá, znova si to vypočítáme pomocí písemného odčítání, 705 minus, kolik to bylo, 6, dám si záležet, aby to bylo pěkně zapsané pod sebou, jinak se v tom může člověk pěkně ztratit a udělat chybu, když nejsou jednotky pod jednotkami, tak 6 a kolik je, ano, je to odčítání, ještě jednou si to musím připomenout, 6 a kolik je, 5 nejde, takže a kolik je, 15, No, a 4 a 5, to je 9. Šel jsem přes 10. nemohl jsem si rychle vzpomenout. Ale jedničku vracím, 1 a kolik je, samozřejmě si i hned půjčuji, protože k nule to nejde. A kolik je 10? 9, jedničku vracím, 1 a kolik je 7 a 6. Takže ten výsledek 600. 99, můžu si to sem dopsat, no 6 plus 699 můžu otočit, je to sčítání. 699 plus 6 plus 1 je 700 plus 5 je 705. Mělo by to být správně. Ještě zkontrolujeme, ano. Můžete pokračovat v další příkladech, jestli tomu rozumíte, tak už ne. No ale hlavně, abyste uměli pamětně nebo písemně sčítat uh, přes základ 100.